Organizace Českého svazu žen v městské části v Petřkovicích zorganizovala dvoudenní vánoční výstavu. Ženy naše se snaží, aby se obyvatelstvo Petřkovic pobavilo, potěšilo, aby se jim líbily výrobky, které se tady vystavují. Návštěvníci se měli možnost přiučit různým řemeslným technikám. Tato výstava však byla také prodejní. Přítomní si mohli zakoupit různé produkty vánočního sortimentu. Lidé si tady mohou koupit různé od pečených perničků, od cukrovinek různých. Uvidí tady pletené košíky, teda takové výrobky. Potom je tady taková zvláštnost zaprvé včelího vosku výrobky, to jsme tady ještě neměli, a potom pletení z papíru, což je opravdu, to je taková rarita, každý to hned nezná. Já bych chtěl k dnešnímu dní vlastně pochválit hlavně Český svaz žen, který se tady o tady tu výstavku stará. Už to je vlastně 11. ročník a jsem velice rád, že se z toho stala tradice a určitě vidíte krásná, protože, jak slyšíte, máme tady děti a Vánoce jsou tady. K zhlédnutí byly také betlémy, a to jak papírové, tak dřevěné. Součástí programu bylo pro potěšení všech přítomných také vystoupení místních dětí. Hudební kroužek ze základní školy v Petřkovicích uvedl vánoční pásmo, písniček, básniček. Tato výstava byla předzvěstí nadcházejícího adventu. Z Petřkovic Markéta Jeníková.